kuchni chce vypadat. A já tam zase nepůjdu. Musíš novat. Nejdu, to už je riskantní. Podreba, mohlo by to být. Tak se budu jakulat na nohle. Vzal jsem další hopanku. Jak jede jednou za půl roku, tak se vyhrá. Bacha, ti to tam sede. To bude asi bez mě. Ne, ty jsi stočil kolama. Přes naště. Já to taky, vole, prožívám, ne, vole. Sedí v autě, ne? Udícu. Sedí v autě, ne? A je půjde, mi Maťka může na doraz. Kdo to byl minule? Staník! Staník! Pojď to! To křupalo! Co ty největší kamen? Ještě bych ti to psal! A teď se zrovna bojím já, jako jo? To je si nejhorší, jako to vyhodí z Čechy. Musí to plakat, ne? Ani okla nemáš vybíte, co to byl zápal. Ale měl si strach s těma magnetama, ale je to, jako no problém. Drží, jo? Babi, když tak běž, ale ať nesi na tým videu. Tam běž, kvát, tam na druhou stranu. To nám tak pomalu jsme jeli. Všichni vás vyjedete všichni doleva, my jsme víc doprava. Kapota otevřená. No to mi řekni, že to tak nezabere. Tam jistí, jak no já vím, ale i ten stejný směr to je. Právě, ta baterka spíš nemá voltaž. A před klacíkem doprava. Aspoň všem to tak šlo. Jo. A já tam zase nepůjdu. Musíš novat. Nejdu, to už je riskantní. Pojď, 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 pojď
Kurva, kurva, mohlo by to být. Tak se budu jakovat na nohle. Dal jsem to další hopem. Jak jede jednou za půl roku, tak se vyhrá. Bacha, ti to tam sede. To bude asi bez mě. Ne, ty jsi stočil kolama do... Je, destrukční derby. Je, zavada! Kolečko se nám polamalo. A Martin Borec. No jo, a psi mě jde zapnout jen zadek vlastně, že? Tak se tak budeš točit.